Čus! Já jsem Newflake ze studia Party Boys a je tu se mnou Rast, který bude informátor v našem studiu. Pozdrav. Můžem pozdravit? No jasně. Čaute. Jo, přesně tak, nabíráme nových členů a můj channel, kde ještě budem točit, samozřejmě, to by nebylo potom ono. Točíme Tak to bude po v druhýkrát. Ne, Točíme to jo, točíme to po druhýkrát, lebo jsem nepovídal všetko. Takže, čo budeme natáčať? Rast, nebude točiť z ničeho, lebo nějak nefunguje Fraps. Možná. No, možná. Však uvidíte sami potom, nabírame nových ľudí. Napíšte pod toto videjko. Potom, z čeho budeme točiť? Z čeho? Ja nevím. No, z Counter Strikeu asi ne, lebo ho mám totálně zalogovaný a nový mi nějak nejde. Takže... Ale keď to bude fungovat, tak já možná, že budem. Jo, on bude potom Minecraft, FIFU, samozřejmě FIFU, ty můžeš Eurotrack, Simstray. no a všeličo, co budete chcet, co můžete napísat a i nemusíte. Tak to bude asi všecko, si myslím. Tak, čus.